To jste to je vojenský tajemství. Debilové, vole. Co je to, tvé brzdi! Dobrý den. Dobrý den. Co to piješ? Dej si pivo. Nechci. Ale co nechci? Já nemůžu. Jak to nemůžeš? Jsem přidal policajta. Policajta. A nevymýšlíš si takhle, Vladimíre, už trochu moc? Já nelžu. Brácha. No, to je pravda. Opravdu, my jsme prostě jeli tu naší škodárnou, tak 120, 130, nevím. Z kopce. Zatáčka tam normálně policajt, brácho úplně třeštění oči, prostě. To v té rychlosti nepoznáš, že to poručík nebo kapitán, že jo, prostě. To jsme narazili jsme do něj a to není tak, když narazíš do kodobtve, že jo. Prostě, jo, auto úplně na sračky, přední sklo pryč, policajt taky na sračky, fakt jo, hlava ve škarpě, nemožná identifikace, jo, prostě. No, tak jsme to s bráchou zbalili a ujeli jsme. Že jo, brácha? No, Vladimíre,